dobrý den, tak další video máme z Dolního Dubové s panem Andrejem Adamovičem a s Vojtou Švarcem. Pokračujeme v porostu řepky ozimé od růdy KVS Umberto. Určitě tuhle odrůdu všichni znáte, je to docela zajímavá novinka na českých polích, ale asi nikde v Česku není takhle vysoká. Tady kolega má 196 cm před chvílí, říkala, a vidíte, že řepka je asi ještě o 10 cm vyšší, takže se tak bavíme o tom, že kombajn nebude mít lehkou sklizeň. Ta odrůda je určitě zajímavá, my jsme se tady bavili o tom, že letošní ročník se tady měli docela příznivý na růst řepky. Dá se povedat, že je to tak, i keď v zime jsme mali slušné množstvo zrážok za január a december byl nějaký úhrnom 130 mm, potom ty jarné měsíce byly suchšie, ale vďaka tomu, že ta repka byla dobře založená, už z jesene byla mohutná, kvalitně prekorenená, byla v zemi do hĺbky, tak dokázala cez to jarné sucho, které tu panovalo v marci a apríli, prekonať bez problémov a bez nejakej újmy až do mája, keď nám zase nastúpil studený maj, studené raja padlo zase nejakých 120 mm a boli nízke teploty, takže tá repka si úplne vegetovala v pohode a sme mali problémy tie podstatné zásahy spraviť na čas, lebo jednoducho sa nedalo dostať do pole. Ale myslím, že sme to zvládli dobre. Na jar tu bolo dokopy spolu 200 kg dusíku, nejaké zasucha spolu s aplikáciami, bolo dva razy 3D zmáčadla aplikované a fungicid v podstate. Tým, že bolo chladno, ani sme ju neregulovali, lebo to bolo zbytočné aj kolegovia, alebo keď sme skúšali regulovaná, neregulovaná varianta, v tom chlade nebol žiadny, nie je žiadny rozdiel na výške ani v štruktúre porastu. Skoro rozhodovalo to, že v tom suchu, keď sme to dokázali cez list uživiť nejakým MPKčkom, kombináciami, dostatočné množstvo tých stopových prvkov a tá repka prečkala bez újmy to zlé obdobie suchá a v máji už zúročila všetko, čo dostala bez problémov, jak vidíme. Andrej, řekni mi jednu vec. Kdy si to na jaře dával dusík a v jaký formě? Dusík, prvý raz ide dusík vždy, keď nás pustí nitrátová direktíva, takže od 16. februára ide prvý raz, za nejakých 10-14 dní podľa toho, aké sú podmienky ďalšie. A tak hovoria pragmatici, max do polky marca by si mal mať všetci jarný dusík v repke nahádzaný. A to bolo jednoduché. Prvá 2 metre dasy, potom 2 metre močoviny, 2 metre dasy a ostatné cez list. To je právě... 2. Finish. Tohle je právě věc hodně důležitá, no. Ten včasný dusík. Včasný dusík, lebo... pak vidět na tom porostu z ráma, i když to jaro, ale protože zvlášť letos, protože se na to ptám, protože to suchý období, já nevím, jestli jste tady měli, my jsme v Čechách měli od půlky března vlastně do konce dubna nula. To jste, to bylo. A kdo čekal, dával to tam koncem března a takhle, tak to bylo vlastně zbytečný. Ale to byl průser, ten kdo nenahnojil do půlky března, tak to hnojivo fungovalo až za měsíc a půl, jo. A to už bylo víceméně zbytečný, protože. Takže to je přesně. Tady vidět, teda že... musíme říct na úvod, jsme tady nadmořská výška kolem 200 metrů, jo? Takže se to chová trošku jinak, stojíme tady na krásném poli, takže tady tak přes zimu nějaký srážky byly a... Zima byla velmi slušná. Je to sníh? Bolest, ne veľa, ale hlavně december a január byly výdatné zrážky. A je také zmiešané sneh s dažďom. Ale aj veľa vody padlo. Bleskáčku je tady taky dost. To období sucha, ta řepka přežila z té zimní váhy a pak opravdu ten květen tady zapršelo 120 mm. Zimní váha je ten půl metr navíc, že? Protože my jsme v prosinci a v lednu měli, jako v lednu jsme měli asi 15 mm, prosinec, to ty zlavy si nepamatuju, ale byl taky suchý více méně. Ale každopádně kvalitná příprava, toto bylo na 25 cm před sebou z Kyprene, Kypriča, lebo vidím aj vzdálenější susedia, čo robí tak silno ekonomicky, že to len poškrapkajú s diskami na nějakých 10 cm, tak ty repky jsou tam, jak by byl celý rok zlý. Ale my teď srovnáváme s tvojí řepkou, že, kde bylo vlastně polní den před 14 dníma u Vojty, kde má taky zase ty, nebo je to 10 dní, ono to letí, tak tam má zase ty Umberto a výškově jsme se bavili, že je o půl metru prostě nižší. No, minimálně o půl metru si, a přitom to... jako propracovaný taky, kořený má taky pěkný, stonky má srovnatelný, možná i místy lepší, protože trošku říčí, já dělám ještě o něco menší výsevky a ty tady si říkal, že to máš kolem 40, kolem 40 rostlin, my sejeme zhruba 25 až 30 v těchto pokusech máme zase těch, nebo asi 27 v těch pokusech,
Takže je tam větší meziřádkovka, má 45 cm, takže je to jakoby znát, ale na té vejšce je to prostě o těch půl metru nižší. Ale to se to napříč republikou u nás všechno nižší, jako jo, to je. Zase. A druhá ještě podstatná věc, strašně dlouho kvítla, ona kvítla 5 týdnů. To no to ale u nás taky, to u nás je naštěstí taky. To bylo to hrnec nekvítlo tak dlouho, ale ten je i skorší, geneticky to má dané, je taktěž velmi dobré vyzerá, ale to Umber, to kamarádovi, to je fabrika. Jo, takže uvidíte, nebo KVS o tom říká, že je to odrůda vhodná do striptilu, že má extrémní větvení a vlastně využije si ten prostor, to tady dokazuje, tak uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že to nebude čistě jenom v hmotě, ale že to dá i nějaký semena. Podstatný parametr je bruto taran, je to. A tak to vypadá, že tady by mohlo být, protože i když je tady dost velká část... Metr a půl slámy. Jenom slámy. A půl tak, metru. Ale, metru. No to je možná víc jak půl metru, to je nějaký 65-70 čísel. Vlastně šešulí a... To je metr, 10 bez... No. Takže to sahá těch 70 centů pomalu. Myslím si, že je tady založeno na těch nejvíc. Když nepřijde z hůry nějaký led, tak... Doufáme, že ne. Naozaj nepotřebujeme. Tak jo, zdravíme Dolní Dubové. Díky, tak, na shle.